Tak přátelé, přeji vám krásnou sobotu. A dneska tu mám nádherný dvě ženy, stříbrovlásky. Ahoj Peťo, ahoj Karlo. Ahoj. Jsou to moje, takzvaně by se řeklo, klientky, já už tomu říkám klientko-kamarádky, protože ten vztah se prohlubuje s každým rokem a ty prožitky, které jsme spolu zažili, byly teda hodně nosní. Já jsem vám moc vděčná za sdílení a za to, že jste šli teda i pohovořit o té své cestě přijetí šedin. Na začátek jsem teda učinila velké rozhodnutí pro zachování hierarchie rodu, že starší je Petra, takže dostane přednost a Kája případně by do toho mohla zasahovat. Jo? Když by tě tam něco napadlo, nějaké sdílení prostě k té cestě, tak budu jako velmi ráda. Já jsem teď natočila pár teda videí se stříbrovláskama, ale váš příběh vás dvou, i to, že jste sestry, teda mi přišlo úplně jako magický, že jste do toho šli, to je prostě naprostá paráda. Udělali jsme si tady galerii, takže se podíváme na to, jak šel čas. A já bych se tě, Peťo, zeptala hned na začátek, co pro tebe tvoje vlasy znamenaly, ale u tebe bych to ještě rozdělila, jo? Předtím, než jsi byla stříbrovláska, a teď, jaký z toho máš pocit? Co pro tebe znamenají? A můžu začít teďka, co pro mě znamenají? Určitě, určitě. Můžu to otočit. Teď je to úplně úžasný. A předtím, no tak v dětství to byly vlasy, že jo, to člověk neřeší v pubertě. Možná díky tomu, že nebyly reklamy v televizi v té době na ty hřívy nádherný, že jo, to, tak jsem neměla s tím nějak moc problém. Pak to bylo takový ty období, kdy mě to začalo vadit hodně a vlastně pak už jsem došla k té proměně. Mm-hmm. Ale dřív mě to vadilo, před tou proměnou mě to vadilo hodně. Ty barvený vlasy, myslíš, že už to bylo? Jako barvený vlasy, jo, takový jo. To bylo, no, deka, škareda. Uh-huh. Uh-huh. Jakou jsem měla barvu zhruba v těch 12 letech věku? Pak se podíváme na nějaký fotky, ale budou černobílý, tak se stejně bys mi to mohla nějak přiblížit. Byly tmavý hodně? Byly hodně tmavý, ano. Hodně tmavý. Myslím si, že to bylo černý, no, tak jo, jestli to byla úplně tmavě hnědá nebo černá, spíš černá. Uh-huh. Uh-huh. Ty jsi působila magicky i v těch barvených vlasech teda, ale přece jenom je znát, že když je to barvená černá a když je to přírodní černá, protože ona ta černá tak jako se vlní, že i ta černá barva má nějaký odlesky na tom světle. Když to ta barvená, vždycky mám pocit, že je jako deka, jo? Že to je prostě jako přilba, jo? Že to je pořád stejný. A je to na první pohled vidět, že to je barvený. Hele, ale teď mě napadá, že se zeptám i Karly, teda hned tahle tu základní otázku, co pro tebe znamenají tvoje vlasy. Pokud to chceš teda rozdělit, tak to můžeš rozdělit. No, pro mě asi něco, čím se nějakým způsobem projevuju. Je to, já to vnímám i ty své vlasy jako asi takovou nějakou korunu. A nějak jsem se dřív hodně chtěla nějakým způsobem zviditelňovat s těma vlasama. Hodně jsem s nima experimentovala, že bych řekla, že jsem asi vyzkoušela úplně všechno, co jde do těch 30. různý barvy. Ale teďka vnímám, že když jsem jim jako přestala do toho plecat, tak oni jsou takový živější, zdravější. A po té proměně jako i vnímám, že já mám ty svoje vlasy fakt ráda. Mhm. Takže říct, že mám ráda svoje vlasy, že miluju. To je krásný. A Peťo, ty jsi na tom podobně, předpokládám. Tak, no. Jo. Mm. A vy to ráda máte ještě... Promiň. Povídej. Ráda se jich dotýkám teďka. Mm. Už je to takový, no... Je to příjemný. A vy to máte ještě každá trošku jinak, že ty jsi, Peťo, úplně stříbrná, že jsou ty vlasy fakt úplně zářivě stříbrný, jako až do běla. Ještě máš vzadu tmavý vlasy, nebo už to taky zesvětlí? Mm, to je ten plazí mozek, to jsme
zrovna včera rozebírali, jo? Proč jsou ty vlasy vzadu tmavý, tak tam je ten plazí mozek, takže tam potřebujeme, víš, takovou deku. Jednak jsou tam hutnější, ty vlasy silnější, tomu se říká ten mužský věnec, že jo, vzadu, tak to je přesně ono, že tam jsou hustější ty vlasy a ještě tam bývají tmavší, že tam tolik nešednou, jako třeba vepředu. A samozřejmě týká se to i části mozku, jo? Co tam je prostě za tu část. No, že to má tu variantu. No a ty, Karlo, ty tam máš ještě takový tmavší, že jo, medírky, ty nemáš úplně tmavý, že tam jsou takový jako pepř a sůl, jak se říká, že jo? Já, no. A mě, já tam mám vlastně medíry a já si je moc užívám, protože jo. Mě se to líbí. Takže asi by to žádný kadeřník nedokázal takhle vyrobit. Celá určitě ne, protože ono to je skoro jako kdyby to bylo po jednom vlasu, viď? Že to vypadá jako jeden tmavý, jeden světlý a to by se teda kadeřník navřel. Takovouhle strukturu. Tak, děvčata, jdeme se podívat na vaše dětství. Připravila jsem si tady nějaký fotky, které jste mi poslali. Tak pojďme tady zaspomínat, tady jsem vyrobila takovou pohlednici, aby jsme se mohli podívat, jak to vypadalo. A u vás je to hodně zajímavé, že vy už jako děcka malí jste byli tmaví. Jo, tady u tebe, Kájo, to vypadá, že jsi byla maličko jako nějaký světlejší odlesky, ale moc ne, že to bylo taky spíš tmavší ten základ. No a tady už je to hezky vidět, teda jak jsou tmavý vlasy, no a tady už vůbec. Takže obě dvě jste byly ultra tmavovlásky. Takže jednoznačně bychom vás zařadili do nejvýraznějšího zimního typu, takže všechno studený, výrazný, nebát se být vidět a už to nemusíme lovit přes ty vlasy, že jo? Už to můžeme klidně dělat úplně jiným způsobem. U vás dvou je naprosto jasně jakým vnitřním vyzařováním, jo? Protože vy fakt svítíte jak lucerny teda. Toho mám velkou radost. A když už tady máme ty dětské fotky, tak jaký bylo vaše dětství? Byli jste harmonická dvojka? No já nevím, my jsme byli od sebe, to je těžko říct, že jo, 6 roků je dost velký rozdíl v tom dětství, takže vlastně když mě bylo 12 a je 6, tak tam to asi moc nehrálo k sobě. Jo. Už jsme měli každá jakoby v té době jiný zájmy, že jo. Já byla moc malá a já moc velká v té době. A to už jsi chtěla za klukama, jo, a ještě si musela hlídat mladší ségru. No já jsem si víceméně hrála vždycky jenom s klukama. Takže jo. Mě ty holpíš jako trošku to, nevím, jak to říká, otravovali ty malí. A jak si na to vzpomínáš ty, Karlo? No, jak říká Peťa, že my jsme tam měli velký věkový rozdíl. A já to vnímám, že jsem třeba jako s tou Peťou chtěla být, ale ona už byla někde jinde a tak mě tak jako vždycky někam odsouvala. Že mě spíš to nechtěla brát sebou, protože jsem byla malá. Aha. Ale miluju ty synchronicity, víš, jak se opakujou ty osudy. Já mám dvě starší sestry a výrazně teda, jo, nejstarší je 9 let a prostřední je o 7 let než já. A ty mě taky nechtěli hlídat. Ta starší, jo, ta už byla taková mateřská, ale ta prostřední, ta by mě nejradši utopila. A ještě v dospělosti říká, vždycky jsem tě chtěla utopit, ty parchante. Tak taková sesterská láska, jo. Dneska už je to krásný, teda. Dneska už jako jedeme na jiné vlně, ale chápu to, že když je člověk v pubertě a má hlídat mladšího sourozence, tak to není úplně nejlepší. Já jsem to vlastně zažila s bráchou. Mně se narodil synek jako můj bratr, když mě bylo 10. No. Takže taky tak. No. Takže jsem vyfasovala mimino a už to bylo. Tak jdeme se podívat dál, co tady máme za krásnosti. Tady už máme školačku a tady tato fotka se mi nesmírně líbila. Dále. To je čára. Já jsem teda vystřihla, jo, to tady byla s nějakou kámoškou, ale mně se nesmírně líbilo, víš, ty dlouhý nohy, jak je na tobě, jak už na těch dětech je vidět prostě, co je předurčuje, jo? Jak to bude prostě vypadat. Kolik teď měříš? 181. Ty. A to už jsem takhle měla vlastně ve 14. A 14. No, takže to v té době.
No, panečku. V té době to bylo takový, že jsem se začala ohýbat, že jo, protože těch holek vysokých moc nebylo. Kluci mě byli tak sem někam, tak to bylo takový těžký pro mě. No. Takže to muselo být náročný v té škole, když se přesahovala o několik hlav, ne? Bylo to hodně náročné. Ale a uplatnilo si to někde třeba, že v modelingu nebo jako tak? Jako že bys... Ne. Jako v té době od těch 12 jsem dělala atletiku, takže no. Tam se to hodilo docela a pak nějak pak do těch 20 to bylo trošku takový, no prostě všude jsem vyčnívala, že jo. Jsem šla po ulici a všichni byli mrňaví oproti mě. Takže já jsem neměla ani potřebu se jako vlasama nebo vůbec nějak vyrazňovat. Já jsem se spíš chtěla schovávat. Už jsi byla výrazná dost teda. No a mně tady, to když... stačilo. Tě to stačilo. Hele, ale já když se na tebe tady fakt dívám, jo, tak ty máš tu modelkovskou tvář jako úplně dokonalou, jo, ještě s tou figurou. No, hele, kdyby to bylo v současné době, tak už tě nějaký agent určitě osloví. No, upřímně, ty by si tu modelku mohla dělat i teď, že jo? Teď se podívejme na to, jak to teď frčí, že jo? Ty malý, krásný ženy na těch molech. No, to je nádhera. A samozřejmě, ale musela bych předvádět nějakou příjemnou módu, jo? Předpokládám, že ty by ses určitě nenechala narvat do nějakých hypermoderních modelů. Že by to nešlo. To asi ne. Ani do kytiček, ani do puntíku, jako kdysi. To asi by nešlo. To už by nešlo. Tam je krásný, jak se člověk za ten život usadí, viď? Když najde svůj střed a pochopí, kým je, tak už pak nemá potřebu zabrousit jako do jiných stylů, který ho jako rozhodějí z toho jeho středu. To je krásný. Škoda, že to přichází tak pozdě, to usazení. Jestli člověk už je cíl pokusu. Ale když to vezmeme z toho mystického hlediska, tak když si to ještě za tohohle života jako pobrala, rozumíš, a dostala si se do toho středu, tak pokud bychom teda věřili na ty další bytí, tak tam už to budeš mít lehčí. Třeba jo. Se už těším. Tam už bude ta zkušenost. No a teď se pojďme podívat teda na to, co si vyváděla se svými vlasy. A zkus nám k tomuhle období něco teda říct. Co to bylo? To bylo období. Samozřejmě, protože jsem měla ty hřebíky na hlavě, tak jsem chtěla mít ty kudrlinky, že? Takže to byla období kolem 30, trvalá. Barva, takový to první zakrytí šedin a moře. A tahle kombinace vytvořila tuhletu houni na hlavě. Jo. A ještě navíc to bylo období rozvodu. Takže to tam asi mělo nějaký význam, ta rezatá barva. To já se musím smát, jak to dokonale do sebe pasuje. Jo. Že já to tady vyprávím v každém videu, že když máme ty ohnivý hlavy, tak většinou se něco ohnivýho děje i v nás. Jo. Takže hledáme nějakou cestu ve složitý situace, jsme naštvaný prostě na celý svět, tak nám hoří ta makovice jo, těma barvama. Aby si ty játra trochu odpočinuli, víš? A těch no emocí. Jasně. No hele, ty trvalý v téhle době, to byla teda velká hitovka, taky jsem to měla na makovici. A to teda přidává roky úplně neuvěřitelným způsobem. Já si pamatuju, že ve 24 jsem vypadala na zhralých 50, jo. Taková koule u nohy. Jako svadební fotku jsem ti neposílala, ta byla ještě horší. Tam teda to nebylo rezatý. Ale tu trvalou jsem si nechávala dělat možná den předtím, ne, ale ten den dopoledne. Takže to bylo příšerné. To je asi nejhorší možný rozhodnutí teda. Přesně tak. Ale a navzpomínáš, jak jsi se cítila v těch kudrlinách? No asi ne moc dobře, já nevím, to nespomenu si, ale jako měla jsem větší hlavu, to jo, ale nevím, asi to nebylo ono. Nebo určitě to nebylo ono. A tahle ta rudá, teda, ta druhá rudá?
No, to už se nějak stmavovalo, to je teda asi o 2 roky později o tom moře, to už bylo, si myslím, po rozvodu a to už se začínalo stmavovat. Mm-hmm. A pak přišla ta úplně černá. No. Nevím, je to divný, víc. Je to hrozný jako... Když se na to díváš zpětně. No, ale zase je to takové, jako mě to přijde legrační, jo. Nevím, ještě nedávno vlastně bych se na ty fotky moc nechtěla dívat. A teď mě to připadá jako vtipný. Jo, ale a to je nejkrásnější, když už se na tom minulosti můžeme zasmát a takzvaně ji hodit do popelnice a už se v tom prostě nehrabat, víc? Že to už je jenom úsměvný, čím jsme se procházeli a věnovat tu pozornost tomu, co zažíváme teď, jak je to pěkný, jak už to není tak náročný. Ale Kájo, tebe se zeptám, pamatuješ si na tohleto období svojí sestry, kdyby si k tomu měla nějakou vzpomínku? No, jo, vlastně pamatuju. My jsme měli docela podobné hlavy v té době. Aha. A bylo jako vtipný i, že si nás pletli jako hodně lidi. Mm-hmm. Asi na to si pamatuju, že Péti známí chodili za mnou a oslovovali mě. A říkali, tak zase zajdeme někdy na to kafe, jo. A říkám, no jasně. Takže tohle se jako nejvíc pamatuju. A asi nic víc, no. Že jsi byla takový jako mladší otisk svojí sestry, jo. Ano. No, měla jsem taky takovýto květákový období, no. Ale ono se to nosilo, že jo? Ale to byla děsná móda, jako to no, bylo, jako to měla na hlavě každý druhý, že jo? Hlavně my, co jsme nevěděli, kdo jsme a co jsme a proč tady jsme, že jo? Tak jsme jako podlehli modním trendům jedna báseň. Já teda jsem taková byla, že jsem fakt nevěděla, která bije vůbec na tom světě. No a tady máme černý období. Ještě mi prosím tě řekni, Petro, jak to jako šlo, jestli si tu červenou nechala odrůstat, anebo si na to rovnou flákla tu černou? No ne, černou. Rovnou ne. Černou, jo? Mm. A když by si na to... Myslím, no povídej, ono se nám to seká, tak já tě nechám mluvit. Jo, my jsme tenkrát chodili s Kájou ke stejné kadeřnici, v Pardubicích a myslím si, že ona mi to začala jakoby stmavovat. A pak asi jsme tam, já jsem se asi odstěhovala, myslím, nějakou v té době. A pak už tam šla černá, už jsem si to dělala sama. Jo. To bylo jednodušší. Černá měla jeden odstín a ty červený, hnědý a vše možný. To bylo několik odstínů, takže asi tak. Jo. Takže žádný komplikace, prostě šáhneš po první krabičce v drogošce a dáš to na hlavu. Přesně. Hele, prosím tě, ještě mi řekni, kdy ty vlasy začaly šedivět? V kolika letech tak? Já si myslím, tak kolem 25 a 20, ale to bylo, že malinko, no. Mm-hmm. No pane, jo, teda, to je fakt docela brzo. My jsme to spolu... Ale v tomhle tom období už to bylo víc, že jo, to už je nějakých 35 asi. Mm-hmm. My jsme to spolu už rozebírali v rozhovoru, který jsme natočili, já nevím už, jak je to dlouho, jestli 2 roky. Mm-hmm. A tam jsme byli za tebou na chaloupce. Tak já jenom to tak lehce zopáknu, kdybyste se někdo chtěl podívat na ten první rozhovor, tak ho najdete taky na YouTube. Že ty tmavé barvy na vlasy většinou znamenají, nemusí to být pravidlo, jo, ale nejčastěji, s čím se setkávám, že signalizují nějaký temný období v životě, jako kdyby uvnitřnění, taková, jako když si uděláš ochranu kolem té hlavy, aby ti do ní nebylo vidět a žiješ si v tom vnitřním světě. Ale ještě jsem se nesetkala se ženama, které by se barvily na černo a neměly by za sebou nějaký těžký životní příběh. Tak jak to vidíš? Nemusíš se svěřovat. Jestli nechceš vyprávět. No, je to tak, jo? Bylo to tam. Je to tak.
Vlastně možná ta černá barva byla taková ta schovka, aby si v té hlavě mohlo probíhat něco, co jsem potřebovala zjistit třeba. Mm-hmm. Jo, pak tam bylo vlastně v 38 úmrtí přítele a tam se to hodilo hodně, že jo, ta černá, a pak už se to začalo lepšit, no, ale za dlouho. Já mám vždycky pocit, že ta doba, ve které my jsme žili, že jo, to je zase něco jiného, je tahle současná doba, ale ta je taková jako rychlá, že mám pocit, že se všechno řeší hrozně rychle, jo, že to jde samo, jo, že když si jenom pomyslíš, že už chceš něco pustit, tak ono za pár hodin je to pryč prostě z toho života, ale v té době dřívější se to táhlo opravdu, jak, já jsem říkala v jednom rozhovoru jako met a Miriam Plachá mě opravila, kdyby jako met, to by, jak jsem říkala, jako asfalt, jo, že jsme měli ty nohy úplně v tom asfaltu a táhli jsme za sebou ty příběhy, tak to bylo takový jako náročnější, takže teď mám radost, že to jde rychleji teda. A ještě mi řekni, Peťo, kdy tě napadla ta myšlenka, že už by si barvit přestala? Napadla mě ve 40 a vyhledala jsem si kadeřníka v Praze a ten mi řekl, že černá barva dolů nejde, jedině ostříhat do hola. No a to, na to jsem ještě teda neměla odvahu. Ostříhat do hola. Nebo no nechat odrůstat, ne. No. A Kájo, tobě to začalo šedivět kdy? Já si myslím kolem 40, 35, opravdu úplně nevím. No my jsme to teďko řešili s jednou stříbrovláskou, taky jsme natočili video, to holky se na tom připravte, že někdy se může stát, že ten rozhovor spustí nějaký očistný proces. Že mě večer drnčejí telefonáty a ženy se svěřují, co to s nima udělalo a co jim všechno došlo, když jsme rozebírali tyhle ty principy toho, ty symboliky vlasů jako života. A právě ta jedna z těch stříbrovlasá si uvědomila, že když měla to černý období, že dřív si to nedávala vůbec do souvislosti, takže tam byly opravdu vážné věci v rodině, že se tam staly opravdu jako těžký. Jo? A hlavně to souviselo s tím šedivěním. Jo? Že v tom rodě, když se stane něco hodně jako temného, něco prostě takového jako tragického by se dalo říct. Zažije to třeba nějaká pramaminka, my o tom ani nemusíme vědět. Jo? Když nám to zase ta další maminka, pramaminka neřekne. Jo? To někdy se to neříká, že jo, v těch rodech, co se stalo. Tak jí tam potom došlo, že tam prostě u těch pramaminek byly jako velký tragické věci a že pak v tom rodě začaly ty ženy takhle brzo šednout. Jo, takže i takovéhle věci se tam můžou dít a mně se to čím dál tím častěji ukazuje, jo? Když začneme šednout jako hodně brzo, takže v tom rodě se něco jako vážného mohlo stát. Jo? To je jedna z těch možných příčin. No a pak tady může být taky taková mystická příčina, že jste tady byli vybraný proto, abyste tady osvítili ten svět, rozumíte? Protože přijetí šedin je taková jako mystická záležitost, spojení se s duší a odhození všech těch přebarvování života na něco, čím není. No, tak i tahle strana tam může být. No. Tak to je jako hodně silný. Takže kadeřník ti to neudělal, nebo neměla si teda odvahu na to ustřižení. Je pravda, že dostat z černých vlasů až těch z dlouhých teda. A černou barvu, to je totální peklo. Jo. To, ono to dneska, my jsme zrovna teď vedli diskuzi na serveru nebo na skupině o stříbrovláskách, že to jako kadeřníci běžně ve světě dělají a mají tam i na internetu ty postupy, jak to dělají a že to třeba za 6 hodin dají dolů. Ale když jsem četla ten postup, tak já s tím prostě nejsem smířená, jo, že tam se používají všechny možný odbarvovače. Jo, třeba několik vrstev odbarvovačů, že to jinak technicky z toho vlasu fakt nejde dostat. Jo. Takže to je těžký chemický zásahy a když si jako vezmeme, že přes ty vlasy, že jo, přes tu pokožku se to dostane zase do celého těla a jednak se ty vlasy musí prostě poškodit, že jo, aby se ta barva z nich dostala. Musí se narušit ten vlas, aby se ta barva dostala pryč. A kolik vrstev jsme tam dali, tolikrát se to musí stahovat. No. Jejda. Já tobě jsme to vysvětlovali, když jsi potom přišla ke mně, to už si teda zase, hele, já mám těch příběhů tolik, že vypouštím, jak jsi se ke mně vůbec dostala, jako.
Kde jsi mě objevila? S Kájou. S Kájou jsme objevili, myslím. Uh-huh. Já si taky moc toho nepamatuju. Mě to mizí, že jo, ty informace přijde a odejde, no. Kájo, ty si pamatuješ, jak jste mě objevili? Jo, já si to pamatuju. Já si to pamatuju, protože já jsem tenkrát byla ve skupině jedný. Z tu Moda a duše u Táni Havličkový. Mm. A jak jsme tam jako ty holky všechno sdílali dohromady, tak tam někdo mluvil o tobě. Aha. Že to byl na proměně a mě to zaujalo. I jsem si tě našla na internetu a říkala jsem to Péťa. A Péťa říkala, a já potřebuju změnu, jdeme tam. A takhle to vlastně vzniklo. No. Já mám vždycky velkou radost, když přijdou ty sestry společně, nebo když přijdou i maminka třeba s dospělýma dcerama. A oni většinou maminku vezmou jakože na výlet, jo, že ona se dívá, ale tím, jak zažívá ty procesy u těch dcer, tak se to v ní mele prostě vždycky neuvěřitelným způsobem. Jo. Takže když jste takhle dvě, tak to má vždycky daleko větší efekt i pro ten celý rod, jo, co se tam jako všechno může udát. Že vy, když zase přijmete tu realitu, jaká je, a už ji prostě nelakujete na nic jiného, tak to logicky to zasáhne prostě celý ten rod. Jo. Ale to si ještě povíme, co okolí jako na to, když jste se teda takhle rozhodli. No a já tady mám teda památeční fotku, když jsme řešili, co s tebou, myslím s Petrou teda, tak si přišla s tím, že by si chtěla změnit tu barvu, že jo. A problém byl v tom, že když ti odrůstaly ty vlasy, takže za jak dlouho si tady měla tenhle ten odrost? To je tak 2 cm asi, tak měsíc a půl. Měsíc a půl. Za měsíc a půl už to tam bylo, takovejhle odrost. Já tady ještě najdu jednu fotku, když jsme byli na tom prvním sezení, kde pak já tě mám, holka. Jo, tady. No a teď jsem nepostřehla, jestli jsi mi odpověděla na to, za jak dlouho to narostlo. Teď jsem, jak jsem hledala fotku. Měsíc a půl asi. A půl, to je vlastně, já když jsem se obarvila, tak za 14 dní už to bylo vidět jako bílý. No, že protože tam ten kontrast byl hodně veliký, že jo, to je jako fakt náročný, no. To není jako žádná sranda. Hele, a jak tě to bavilo teda to barvení? Pořád tam byly barvy? Bylo tam jako, aby to nikdo teda neviděl, že jo, že se barvím. Chvilku to vypadalo pro mě z mýho pohledu dobře, no a za 14 dní už to bylo zase špatně. Když jsi přišla poprvé k nám, tak my jsme se tam bavili o tom, jak by to šlo udělat. Tam mě by zajímalo, co se tam v tobě odehrávalo v té době, když jsi tam seděla na tom křesle, my jsme ti vysvětlovali, že by to byl proces třeba na rok, desítky hodin kadeřnictví, hodně peněz. Co se tam prostě odehrávalo? To první, co jsme udělali, tak, bylo... No. Tak to bylo hezký, že jo, ale pořád to bylo s barvou a já už jsem byla připravena jakoby vevnitř to nechat ostříhat. Mm-hmm. Už to nějak dozrálo, že jo, bylo to 10 let od toho prvního pokusu, takže to dozrálo v to, že to půjde dolů. Mm-hmm. No a jaká, jako když jsi to jako představila, že by to byl tenhle proces toho stahování, tak ten s tebou asi moc nerezonoval, předpokládám. Ne. To bylo na mě moc nadlouho. Jakoby. Že když se rozhodneme, tak nejlépe hned. Že by to... Tak pryč. Žádný dlouhý otálení. Tak ono tohle to vypadalo jako efektně, že jo, jako vypadá to pěkně. Jenomže problém je v tom, že když tady máš třeba za ten 14 dní už vidět tu pěšinku bílou, tak v podstatě pořád jsme neupravení, že jo, pořád to prostě není ono. Hmm. Tam, když už by ženy se takhle barvily, tak by musel být vymyšlený střih tak, aby se ty vlasy tady zezadu česaly dopředu a nebyla tam vidět ta pěšinka, což u tebe zase takovýhle účes z těch tvých drátů teda nebyl moc reálný, aby se to teda kamuflovalo, no.
Kájo, a ty, když jsi tam byla v tom kadeřnictví, tak tam už na tebe, v tom ten první pokus, jako když jsme se sešli, tak už tam na tebe jako blikala taky tahle myšlenka, nebo ještě to chtělo čas? No, blikala na mě ta myšlenka. U mě to bylo tak, že mě začaly vadit ty chemické barvy. Jo, mě z nich i fyzicky bylo blbě. A i mě vadilo, protože už za měsíc, ne za tři týdny, že jo, už tam vylejzala ta pěšinka. A hlavně opravdu tam bylo to, že jsem začala hledat jiný způsob. Ale mě tohle vůbec nenapadlo. Pro mě to bylo, aha, a ono by to šlo jako jinak. Takže pro mě to bylo takový aha moment, že mě by vůbec nenapadlo. Já jsem chtěla nějakým způsobem vyřešit svoje vlasy. Řešili jsme to hnou, ale to bylo na mě jako tak dlouhodobý proces a opruzující, že mě to taky nevyhovovalo. Navíc házela, že pořád červený odlesky, což já jsem vůbec nechtěla. A takže pro mě to opravdu bylo, že mě to vůbec nenapadlo, že bych to mohla takhle jako udělat. Takže vlastně Peťa pro tebe byla inspirace, jo? Že by to až tak. Jo, no. No hlavně ty, protože ty jsi s tím, že jo, taky jako je přišla. A ve Peťě to asi bylo, ať jsem zkoušela tu paruku u tebe i. Tady paruky, ty dělají věci, jako to. No, tam se jako může přihodit jako velká věc, že jo, když to člověk vezme na hlavu a najednou zjistí, ježiš, jo, až takhle by to mohlo být. Ale tady mám ještě jednu s těma vodrostama ze zahrádky, ta je taky moc hezká, protože tady je krásně vidět, jak svítí ta pěšinka. Jo? A když se ti podíváme takhle na té civilní fotce, jo? Že ne to, jako, že tě vyfotím, i když já teda fotím fakt amatérsky, žádný umělý světla, žádný osvětlení, jo? Žádný prostě úpravy, takže ono to vyjde tak, jak to vyjde. Ale tady na té civilní fotce je krásně právě vidět, jak ta tmavá barva dělá i tu temnotu v té tváři přece jenom, že jo. Když tě vidíme, jak svítíš v těch stříbřinách, tak to je jako nebe a dudy. Hele, a ladíš s pejskem. Právě, my jsme byli s Bagoušem stejný. Úplně. No. To je krásný. A to bylo, to ještě ti řeknu, to tady fotili do časopisu Chatař a chalupář. A udělali, chtěli nutně se mnou fotku, že jo, nějakou. Já jsem říkala, ne, prostě já se nerada fotím, já nechci žádnou fotku. A oni, že ta fotka jako tam musí být. Opravdu jich udělali asi 30 a ne, jako vybrali jednu, že jo, která jo. Trošku nějak vypadala. Jo, že já jsem opravdu měla velký problém s tím, aby mě někdo vůbec fotil. A asi ho mám do dneška, ale už je to lepší trošku, už se lepší. Já vím, že když tě mám vždycky fotit, tak jsi taková trošku stuhlá, taky toho hodně nacvakám, abych pak vybrala, kde je vidět ta duše. Jako. To taky krásně vyprávěla ta moje kamarádka Miriam, že v podstatě, když se nechceme fotit, anebo se bojíme jako se nechat vyfotit, když tam je nějaký odpor k tomu, tak je to možný, že ta varianta je i ta, že ta fotka vytáhne naše komplexy. Takový, já jsem vždycky říkala, že ona mrcha ukáže to, co nechceme ukázat. Jo? To bylo moje jako označení a ona to ještě rozvinula. Že se ukáže to, co právě máme hluboko v sobě schovaný a nechceme to vidět. A pak to vidíme na té fotce a říkáme si, no to je strašné. V žádném případě. A já jsem masochisticky jsem se vždycky hodně fotila. A pak, když se podívám prostě na ty fotky, že to mám třeba v archivu a dívám se na to zpětně, tak to je neuvěřitelné. Co tam vylejzá na povrch. Že tam někdy fakt vidíš, jako kdyby v tobě byl nějaká úplně jiná bytost. Kdyby jsi to nebyla ani ty. Hodně zajímavý, jo? Když se na to člověk podívá z tohohle úhle pohledu. Jo? No a pak si dospěla k tomu rozhodnutí, teda, že už to nechceš prodlužovat a přišla si do předsednictví s centimetrovým odrostem asi, viď? Nebo centimetr a půl, to asi víc to nebylo. No. Ten odrost, jak to bylo v tom punťatým, jak jsme tam měli tu to jsem ti zatrhla, viď? Pak punťatý věci. No tak, zatrhla. Lehce jsem ti doporučila, že to není to jako tvůj styl. že se hážu do jiného módu trochu. No a tam bychom mohli zaspomínat na ten nádherný příběh teda.
když já jsem přišla do toho kadeřnictví, ty jsi tam byla už beze mě, že jo? A nevím, jestli jsi tam byla s Karlou nebo nebyla. Sama jsi tam byla, nebo jste tam i v obě? My jsme chodili vždycky. No, vždycky svorně, sestřičky spolu. No a to já si pamatuju jako dneska teda, že když jsem vlezla do toho kadeřnictví rozverná, že jo, s úplně jinou klientkou a ty si na mě mávala z toho křesla a jsem si říkala, ty, co to je za ženskou, tu já znám. A to bylo úplně mimo, jo, jsem chvíli jako pátrala a vím, že mi tenkrát, myslím, že Renata ukazovala hromadu černých vlasů a mi to teprve došlo, kdo vlastně to tam sedí, jo. A to byla teda totální pecka, no. Tak najdeme to? Aby jsme se tady pobavili. A podívejte se, co ta holka udělala. Tomu já říkám teda opravdu životní změna. Tak ale je to krásný. Je? Jak jsi k tomu dospěla teda? Povídej. K tomu Ježku, no my jsme ještě chodili s Kájou na vymývací barvu nějakou. Jakože by se to zkusilo trošku stáhnout, aby jsme měli další ty odrosty a ono to na nás nefungovalo, tak mě to přestalo bavit, tak jsem se šla nechat ostříhat na Ježka. A bylo to. Ale to mě taky baví, jako, že na vás nefungují ty běžné věci. To si taky vyprávěla, že ti zkoušela dát Renata přeliv, přeliv se vymeje a nebude to tak dramatický. A on na tobě držel, jak barva, viď? A odrůstalo to. No, místo, aby se to vymývalo, tak to dělalo linku odrostu. Tak to mě přijde taky vtipný. To už mi přijdou jako ty další, ty skládal do té skládačky, ty kamínky, že už jako stačilo. Jo? Že když to takhle reaguje s těma vlasama, že to je přece jenom jako, mysticky pro mě jsou vlasy živá věc, i když se říká, že to je mrtvá věc, tak jako kdyby si to samo řekl, ten vlas, jo? Že už jako stačilo. Jo? Když dojdeš k tomu rozhodnutí, tak to je fakt jako síla. No ale ještě mi prosím tě řekni, jaký to bylo s Renatou, s vaší kadeřnicí, když si řekla, že to chceš teda ostříhat? Šla do toho hned, nebo byly nějaký hlášky? No, šla, ale pořád měla jakoby tendenci, že mi nechá vepředu aspoň nějaký vlasy, jo? Že by to třeba zkrátila ze zadu a já jsem říkala, no to je blbý, že jo, budu mít nějakou patku černou a holou hlavu vzadu. Říkám, jdi do toho, neboj se. No tak šla, ona se spíš bála, myslím, že se bála spíš za mě, že jo. Jo, abych jo. Se tam třeba nezhroutila, nebo já nevím. Ale vlastně díky tomu, že já jsem v té době už byla doma s mamkou, že jsem nechodila mezi lidi, jak jsem si říkala, dobrý, tak já se zavřu tady na zahradě a ono to nějak doroste někdy. No. Jo. A bylo to. Jo, to jsme mohli zmínit, že se staráš o maminku ležící, takže máš vlastně čas klidně se zavřít a nechodit mezi klidně, lidi. No. Ale neměla jsem pocit, že by tě to nějak složilo, teda, že když jsi byla obraná. Ne. Obrovská úleva a radost, a štěstí, no, takže člověk chvíli vypadá jako blběc, než normálně, to nevadí, že? Takže to byla úleva. Já vím, že jsi vyprávěla, že až tak jako slzička ukápla dojetím, jako když to padalo dolů ty vlasy. To jo. To byl takový zvláštní moment, že vlastně ty slzy tekly, ale spíš to bylo asi tím štěstím, že už to je, že to jde pryč. No. No a když si zase mysticky vezmeme, že v těch vlasech se drží vzpomínky, paměť, jo, všechno, co jsme prožili a v těch černých se to drží teda obzvlášť, jo, v těch černě barvených, tak to musí být jako obrovská. I jednak jako váhově, čistě fyzicky, že to spadne a ještě z téhle té mystické roviny, kdybychom se na to podívali, tak je to úplně uchvatný zážitek. No. Ale chce to teda tu odvahu. Tak ty máš tu výhodu, že jsi vysoká, štíhlá, hlavička krásná, symetrická, ale myslím, že bys to udělala, i kdyby to tak nebylo, co? Udělala. Že na tom v té chvíli vůbec nesešlo. No a já jsem tam nepřiřadila tu fotku, kdy jsi tam byla v tom, tohle bylo původně puntíkatý a mě to tam tak vadilo na té fotce, jak to s tebou už neladilo s tou hlavičkou, tak jsem ti to předělala na tmavě, aby bylo vidět, co s tebou ladí a co s tebou neladí.
A Kájo, ty mi prosím tě řekni, jaký jsi ty měla pocit, když jsi tam byla v roli pozorovatele, protože to byl obrovský zásah. No, já jsem tam právě, jak říkala Péťa, vnímala váhání Renate v tom, jako, že jí chtěla jako dopřát, aby to nebylo takový šok. Mm-hmm. Ale Péťa byla opravdu rozhodnutá, já to tam prostě už nechci, tu černou, už to dej pryč. Já jsem to vnímala tak, že se úplně rozzářila, rozsvítila a bylo to, jak kdyby z ní spadnul opravdu kámen, ale spoustu kamení. Byl to opravdu takový pro mě hezký zážitek. No. Fakt svítila jako v tu chvíli, kdy ty vlasy černý šly pryč, tak jako kdyby odešla ta černota šo, v tu chvíli, to, co tam schovávala. To je krásné. Ono totiž někdy stačí to jenom pozorovat a už se to děje, že jo, i v tom druhém těle nebo v těch rolích těch pozorovatelů se tam odehrávají velké věci, ale mně opravdu přijde mystický, jo, že tyhle, já tomu říkám náhodičky, jako v uvozovkách, ta synchronicita, že se zrovna trefím prostě do té chvíli, kdy vy tam jste a kdy se ustřihnou ty vlasy a já to můžu zažít jako v tu čerstvou záležitost, jo, že když je tam ten ježek, ještě si tě můžu vyfotit. To, víš, do sbírky, že jsme měli čerstvou fotku. To je neuvěřitelné. To jsem pak děkovala nebesům, že mě tam poslali v tu chvíli. Krásný, to, nádherný zážitek. No a pak to odrůstalo. Tady máme takový postupky ještě. Když to odrůstalo, tak jaký jsi měla ještě záměr, mi řekni? Bylo to tak, jako že jsi chtěla ty vlasy zase narůst, nebo ti bylo dobře v těch kratoučkých vlasech? V těch kratoučkých byl to takový jako nový poznatek úplně. Mm-hmm. Ale říkala jsem si, že to nechám a uvidím, kde se to jakoby zastaví, v čem mi bude nejlíp. A došlo to až teda takhle, no, zase zpátky na ty dlouhý. A je mi v nich dobře, v těch dlouhých. Nevím. Asi tím, jak jsem si jako malá holka přála mít dlouhý vlasy a málo kdy jsem je měla, spíš jsem vypadala jako kluk většinou, tak teď si to jakoby, teď z toho mám takovou radost. A jestli někdy přijde, no tohle mě byla zima a navíc jsem si připadala jako moje teta, mamky ségra. Jo, jo, jo. Tak tohle mě moc nebavilo. Mm-hmm. To ten ježek mě bavil daleko víc, ale tohle to moc ne. Mm-hmm. To je takové jako přechodová fáze, viď? Že to tak jako působí jako přechodová fáze, jako něco mezi něčím, ale nicméně z pohledu jako estetického je to pěkný. Jo? To nedá se říct, že by to nebylo hezký, ale důležitý je, jak se v tom cítí ta majitelka, jo? Jaký to je. A někdy právě, když se nám tam objeví někdo z toho příbuzenstva, koho jako už moc jako třeba nemusíme, nebo s ním máme nějaký něco nevyrovnanýho, tak se to i tímhle tím čistí v podstatě. Víš, že jsme si jako podívali s někým. Jo, a máme přijmout něco prostě od toho druhého člověka. No. I to se tam může odehrát. No. No a pak tu máme. Jdeme na to. Jo, tady mám krásnou civilní fotku, teda za tu moc děkuju, to je nádherná s tím ježkem. To je roztomilá teda, s tou kočičkou. Je krásná. Tam jsi takový šítl prostě. Moc pěkný. A tady pak máme fotku, kdy jsme točili rozhovor. Tam si měla mikátko. Takže je krásně vidět teda, jak ti to narostlo, teda ta dílka. My jsme říkali 2 roky, víš, že to bude. Jo, 2019, vidíš. A to bylo nějaký už léto nebo jaro, vím, že už byla zahrada rozkvetlá. Na jaře to bylo, že jo? No. Na jaře, no. No. Takže 2 roky přesně. Takže za 2 roky, hele, docela dobrá hříva narostla. A od té doby si to stříhala? A je to stříhaný? Jo, byli jsme v loni s Kájou. A to bylo zase, jakoby,
nějak prostříhaný, že jo, protože mě to nějak vzadu roste víc. Mm-hmm. A nějaký zarovnání a pak už vlastně teď už si to roste, no, zase. Mm-hmm. Teď už si to stříhám sama, že jo, takový ty konečky, když někde přečuhuje něco, tak to fiknu. Ale ne moc. Renča to pak zase někdy zarovná, kdyby bylo potřeba, ne? No, to určitě, už se na ní těším. Ale my to máme teď s těma klientkama, takže většinou třeba tyhle typy ženy, jako jste vy, takže chodí k té kadeřnici tak, jako aby si užili tu společnost a že si tam třeba dáme rande, víš, a pokecáme. Ale to už mě chybí. No, že jo, víš, že to je takový ten společenský kontakt, no. Tak to je na tom moc pěkný. Peťo, máš ještě něco, které vlastně, co by si s námi chtěla pozdílet? Že bys nějak namotivovala ženy, aby se nebály stříbrných vlasů? Já myslím, když už jim to začne vrtat trošku v hlavě, že by chtěli asi něco změnit, tak ať se toho nebojí. Jako vyzkoušet se to může, že jo? Barvy to můžou vždycky zpátky, ale já jsem ten moment nezažila za celou dobu, že bych tam chtěla mít něco jiného, než mám. Opravdu mi je v tom dobře. To je krásný. A to mám právě pocit, že už je takový to rozhodnutí, kdy každá buňka v tom těle se tetelí blahem, že už je to dobře, že už prostě není ta potřeba. Jenom zase tak lehce zmíním, že většinou, když máme tu tendenci měnit vlasy, tak po nás život žádá nějakou změnu. A protože si leckdy nevíme rady, že jo, jak tu změnu v tom životě udělat, tak ji uděláme s těma vlasama v domnění, že nás to zachrání a změna je potřebná. Takže to je taková terapeutická záležitost, prostě barvení vlasů. Proto vždycky doporučuji všem ženám, kteří mají tendenci si vlasy obarvit, že cítí potřebu té změny, tak se v klidu zastavit, podívat se do sebe, prodýchat to a zeptat se, proč to potřebuju a jaké by to bylo, kdyby. No, když to udělám, jaký to bude. No, tak si to jako prožít. A někdy se stane to, že už to nepotřebuje toto udělat. Ale a ještě na závěr mám takový standardní otázky. Když si myješ hlavičku, tak pod vodopádem, ve sprše nebo v předklonu? Ve sprše. Uh-huh. A když se na to nacítíš, jaký to je, jako když by se hodila hlava dolů a měla se hlavou dolů a když je ve sprše, je v tom nějaký rozdíl jako prožitkový, energetický? No je, určitě v tom je rozdíl, protože teď, já se teda přiznám, jsem si asi před týdnem myla hlavu tady ve dřezu v kuchyni, protože ty víš, jak vypadá moje koupelna, že jo, tam prostě není to pení. A ještě se mi namotala do hlavy náplast s černou mastí. Jo. Normálně se mi ztratila, bylo to namotané tady takhle. Jako. A zjistila jsem to za 2 hodiny, takže jsem musela tu černou moty, ty to nešlo dolů, tak jsem říkala, no tak to tady do dřezu. Do koupelny se mě nechtělo, do té zimy, tak jsem měla ve dřezu tady v kuchyni a motala se mi hlava z toho. Jo, já, když takhle kloním hodně hlavu, tak takový divný je jakoby pocit. No. Takže ve dřezu opravdu jenom, když je tam ta černá mast. No. Jako když je jako největší nouze. No, já to vždycky říkám jako takovou zajímavou informaci od Xanibaty, že vzadu na zátylku, jak je ta jamka, tak tam máme silný energetický bod a když máme hlavu v předklonu, tak jako když bychom přicházeli o energii. A když si pouštíme tu sprchu ze zhora jako na hlavu, jako když stojíš prostě pod vodopádem, tak je to jako úplně jiná káva. No. Je to fakt velká síla, no. To je jiný prožitek. No. Kdybych měla vanu, tak se budu nořit třeba. Občas, jo, to je taky krásný. No, to je taky krásný. Jak to vymáš. No, to můžeš zanořit, tak je to krásný. Ale vodopád je taky fajn, hele. Jo, ale co ti brání na té krásné zahradě, že si udělat nějakou takovou jako třeba sud, rozumíš, kam se můžeš celá ponořit celoročně, nějaký bazén. No. To by šlo. Hele, a moje maminka na Ukrajině, si pamatuju, že chytala dešťovku
a milá sestřička, milá vlasy dešťovkou, že mám nejstarší sestra, je taky černovlasá, dlouhovlasá vždycky byla, tak jí milá ty vlasy dešťovkou a oni se vždycky nádherně leskly, že jo, to byla opravdu. Tak to vyzkouším. No, taky to jde, chytat dešťovku. A vy tam v tom vašem kraji to máte takový čistější, takže tam to není tak, jako že by tam padalo tolik jako nepříjemností z toho nebe, jako někde v té průmyslové oblasti. A ještě máš, prosím tě, nějaký oblíbený přípravek na mytí vlasů? To nemám, já to docela střídám a zkouším. Hmm. A vlastně asi rok jsem si myla vlasy takovým tím modrým šamponem, aby se mi nedělali jakoby žlutý odstíny. Hmm. A teď jsem objevila kadeřníka, který má i svoje přípravky, je to takový šikovný chlapík docela z Prahy, tak asi 2 měsíce zkouším šampón a balzám od něj. Hmm. A připadá mi, že jsou ty vlasy lepší. Přestala jsem řešit žlutý pruhy a nějak, myslím si, že to je docela dobrý. Hmm. Že se tam ani nedělají. Předtím se mi tam dělali a teď bych řekla, že se to tak nějak jako čistí souměrně ty vlasy a zatím jsem spokojená. A má nějakou značku, kterou bychom mohli prozradit, že by se třeba dámy chtěly na to podívat? Tomáš Arsov. Tomáš Arso. Jo, to je ten známý kadeřník, to jsem se dívala na ty jeho proměny právě s těma stříbrovláskama. Tam měl nějaký videjko taky za jeden den, jak stahoval ty barvy. No. To teda dramatický pro ty vlásky, ale byly tam docela zajímavý výsledky. Já jsem se moc těšila na tu stříbrovlásku, co měla ty úplně bílý odrosty, jestli si viděla. Oranžově žlutá taková, ale on to tam pak vysvětloval, že to nešlo jako jinak udělat, že by to byl moc velký zásah, což se mi zase líbí. Já jsem si původně myslela, že jí to takhle vymyslel, to jsem se teda vyděsila. No. Ale pak to tam vysvětloval, že to bylo proto, že to technicky nešlo jinak udělat. Aby se to vlastně zničilo. Tak jo, tak moc krát ti děkuji za sdílení. A jdeme teda... Já si tady hned na tebe připravím. Kájo, máš asi vypnutý mikrofon. Jo, správně. Ty jsi ten profík vlastně. Ty to rozumíš, že je lepší si to vypínat. To já ještě jsem jako fakt amatér v tom. Tak já jsem si tady na tebe taky připravila nějaké fotky. Mám tady tuhle. Ta bude asi zřejmě z těch prvnějších, kde jsme se na tebe jikli. My už jsme teda říkali, že jsi byla taky tmavá, takže... I v tom dětství, že byly tmavý vlasy, nesvětlili na sluníčku, takže obě dvě stejně výrazný typy. Tak tady jsi už nějak uvědomovala, co pro tebe znamenají vlasy? Už byly korunou krásy, už jsi se hýčkala? No, ono to bylo vlastně, myslím, do 5. třídy. Já jsem nosila krátký vlasy a když jsem se dívala na té fotky, teďka zpětně, jak jsme hledali různé té fotky, tak jsem fakt viděla, že jsem do té 5. třídy byla fakt kluk. Jo? Já jsem druhorozená a už jsem měla být jasný kluk. Jo. Že už tam přesto nejel vlak, už jsem měla být kluk, tak jsem asi jako do té 5. třídy opravdu měla krátké vlasy, i jsem nosila chlapecké oblečení, takže kalhoty a košile, a když jsem viděla takovou tu fotku ze školy, s holkama, s kamarádkama, tak já jsem měla kamarádku, která taky měla být kluk, takže my dvě jsme byly v kalhotech a v košilích, ale ostatní ty holky měly ty sukně, halenky, šetičky na to vlasy. Tak to bylo takové pozorování z té minulosti. No a potom jsem se tak nějak jako uvědomila, že už fakt ty krátké vlasy nechce. A nějak jsem si prosadila doma, protože to bylo takový jako náročnější si prosadit. Že si chci nechat na růst dlouhý. A to bylo kolem těch 12. No, minus. A nechala jsem se potom na růst dlouhý vlasy. Nebo další. Ale teď mě napadá, Peťo, když se narodila Karla, tak pamatuješ si na tu dobu, na to narození, co tam bylo za pořádku? A pozdílíš? Pamatuju. Když se narodila Kája, tak já jsem si rozřízla ruku
A mám tam asi 6 stehů a vím, že v té době já jsem třeba vypadala úplně jako kluk. A no, tak bylo tam mimino nějaký, no. Tak no, víš co, mě už bylo 6. Zabírala ti tvůj vlastní prostor, jo. To asi ne, ale já už jsem vlastně měla takový, že já už jsem začala chodit do školy v té době, takže už jsem měla takový jakoby ten školní program a Kája byla doma s mamkou, no. Já moc si toho asi nepamatuju spíš. No, to jsem s mamkou nebyla, já jsem vlastně, ještě mě nebyl ani rok a byla jsem v jeslích. No. No, tak to je taky dobrý. A nechtěla chodit do jeslí. Já si ji nedělím teda, já bych řvala jako tur, kdyby mě maminka odložila v roce. To jsem asi řvala, protože vím, že jsem si četla nějakou svoji starou kartu jako u doktora a tam bylo často pláče. No to je dobrý teda. Takže už to tam bylo, už to tam měla černý na bílým. No, tak zase, když to vezmeme z toho hlediska toho, jak malý dítě vnímá svět, mi se moc teda líbila kniha od Naomi Aldor, Vychováváme děti a rosteme s nimi. A to jsem si pustila nedávno, to je nějakých možná, nevím, 4-5 let roky zpátky. A fakt jsem z toho byla úplně vedle, co jsme jako my páchali s těma dětma, jsme tomu vůbec nerozuměli, že jo, co to dítě jako vlastně chce, že jo, tak je má malý mimozemšťan. A ona to tam právě vysvětlovala krásně, že jakmile je malý mimino, takže ono přesně vnímá, kdy se od něj maminka vzdaluje, byť by šla třeba na záchod, jo. Takže bychom mu měli říkat, že se vzdalujeme a že se vrátíme, že to dítě potřebuje vědět, že se ta máma vrátí. A teď si vem, co ty mamky, nebo já, že co jsme dělali, když jsme potřebovali odložit to děti do těch školky nebo tebe teda do těch jeslí a dítě řvalo, že jo. Co jsme mu naslibovali, všechno možné, hlavně, aby tam zůstalo. A ono zažívá tohle trauma, že ho opouští matka a když dítě malý opouští matka, no tak je jasný, že zemře, že jo. Bez matky to nedá. Takže takovýhle jako trauma tam můžou nastat. A proto se vždycky směju, když moje dcera má dvojčátka roční a vždycky říká, já nemůžu jít sama ani na záchod. Oni furt jsou se mnou. Říkám, to si nemůžeš divit. Stěvají se na její mamka trve. Takže to je přirozená reakce, že je těch dětí. No, tak to je jako silný příběhy vždycky. To jsou takový jako otrlí lidi potom, když projdou takovýhlema příběhama. No hele, a tady hopneme v období popovídej. To je maturitní. To je maturitní. A to je květákový období. To si pamatuju, že jsem chtěla mít ty vanitý a vlastně ty prstínky, protože ty princezny, oni měly všechny prstínky, já jsem žádný neměla. A taky se to nosilo, no. A když dělá tuhle fotku, dcera, tak na to tak jako koukala a říkala, co ty tam máš. A kdo ti to udělal? Takže, ale nám se to líbilo, že jo? No, tehdy to frčelo a ještě se do toho dával melír. A protože se ty melíry moc neuměly, no a v kombinaci s trvalou to bylo totální peklo, že do toho dát melíry. Melíry byly ještě žlutý, jak kanárek, jako vlastně, to jsem měla na hlavě má. A už jsem to zmiňovala, že to teda fakt zestařuje, že to dělá ten dojem, jako že jsme takový usedlý prostě maminy v těchto účesech. Ale zajímavý na tom je, když si promítneš tu dobu, ve které to bylo, tak to byla doba, kdy prostě vždycky mám pocit, že ta moda odráží to, co zažívá ten národ. Jo. A tady jsme šli jednoznačně proti sobě. Jo, tam nebyla žádná svoboda. Prostě. Jo, tam si nemohla nic. Mám až pocit, že jsi nemohla ani upšouchnout. Jo. Že to bylo prostě docela drsná doba. A tyhle účesy přesně o tom vypovídají. Protože vlasy přirozeně rostou ze zadu dopředu. Teď si představ, že byste se začali česat obráceně. Co to dá práci to tam udržet, jo, tam, proti růstu. Takže v podstatě jako jdeme proti životu, jo, někam ho tlačíme, kam se mu ale vůbec nechce, jo, že to není jeho přirozený tok.
proto to taky blbě drželo, že jo. Muselo se to foukat a kulmovat a co všem se stěstí. Já měla vytáhaný ruce jak v opice, než jsem to upravila, ten účest. No to si vzpomínáš, kolik to dalo práce ta úprava, nebo jsi s tím nedělala nic? Dělala, samozřejmě dělala. A, no dalo to spoustu práce. No, ale tohle byla už taková fáze, která jako tak extrémně ty práce nedala. Mm-hmm. A já si pamatuju, že jsem na tohle už je taková jako odrostlejší trvala, takže to bylo jako docela dobrý. Ale já jsem šla právě, měla jsem jako další vlasy a šla jsem ke kadeřnici s tím, že jsem chtěla mít jako něco takovýhleho a odcházela jsem s krátkým beranem na hlavě. Takže to jsou takové experimenty, že máme nějakou představu úžasných vlasů a odcházíme s něčím úplně jiným, což bylo v té době běžný. A ještě kadeřnice teda byly opravdu diktátorky, že jo, to jako neexistovalo, že by se tě zeptala jako paninko, jak to chcete, ne, prostě vám, vy může, já si pamatuju v 18 letech, že mi řekla, vy můžete mít jenom tohle, nic jiného, hotovo. To pixla. Dala mi na hlavu takový ty velký natáčky a když to sundala, tak já jsem brečela, to bylo v 18 letech, já jsem se chtěla poprvé vyfotit jako společnou fotku se svým přítelem. A když jsem se viděla v tom zrcadle, jak jsem brečela, jak želva, jako to bylo hrozné. Něco právě mezi ovcí a pudlem, jo, tak takový nějaký byl efekt. Takže ti přesně rozumím, jo, jaký to byl prožitek. Jak dlouho ta trvalá byla na té makovičce? No, já jsem ji měla kolem, jak jsem chodila na střední, kolem tý, když mě bylo tak nějak 18, plus minus, od těch 16 do 18 jsem s tím experimentovala s tím vlastně. A pak kolem těch 19, když jsem odešla ze školy, tak už jsem měla vlastně spíš svoje vlasy a nosila jsem mikádo. Mm. No a postupně jsem začala s barvením, experimentováním, stříháním, různými střihly, různými barvami. A já teda, jak třeba Peťa šla do černý, tak já jsem vždycky odmítala tu černou, že já jsem naopak jako do temnoty fakt jít nechtěla. A tak jsem vždycky volila spíš světlejší odstíny a nejradši bych, že jo, byla blondýnou. Ale to, jak si s tím vymohla, to nebylo přirozené a nešlo to ani. To je jako když podbarvíš černošku, že jo, na blond, jak zvláštně to vypadá, jo. Tak, no. No a tady bylo teda to červený období, tady to vypadá jako červeně, tahle fotka může zkreslovat, že to vypadá hodně tmavě, ale to byla asi taky nějaká taková jako do hnědočervena. Taková hnědočervená, dorezatá. Já jsem měla i období, že jsem měla i asi 5 různých odstínů barev jako promelírovaný na hlavě. Oho! Kamarádka byla kadeřnice, takže jsem hodně, hodně experimentovala, zkoušela, co šlo. Mm-hmm. Hele, a to se tě teda zeptám, protože to jsme tady ještě neprobírali, když se dělají hodně ty barevní melíry. Když se dělají ty světlý melíry, tak to už jsme zmiňovali tady v některém tom videu, že tam je ta touha vnést do života světlo, jako být jako mladší, zářivější, jo, jasnější, jo, takový jsou ty pochody. Ale někdy ty melíry můžou v člověku vyvolat až pocit, jako že má nařádkováno, že se jako nařádkuje ten život, no, jsou tam ty pruhy. A ještě se tam střídají ty odstíny, to světlý a tmavý, jako černobílej svět. A u tebe, když byly barevní ty melíry, tak to, u toho se, to jsem se všimla u žen, který třeba opravdu žili v něčem hodně náročným, ale fakt hodně náročným a nutně potřebovali ten život, aby byl pestrobarevný. Jo? Že naopak byli v takovém černobílém módu, jo, životním, v realitě a nutně ho potřebovali rozvířit těma barvama. Jo. I jak jsi o tom začala mluvit, tak jak jsem říkala, že jsem měla spoustu barev, tam jako různých barev, tak tam i určitě bylo to, že jsem chtěla mít ten svět nějak barevnější, protože jsem vlastně v tomhle období byla i
po rozchodu prvního vztahu. Takže tam asi i tohle to tam hrálo svoji roli. No, že se, to tak asi, ano. Jo, je to upoutání pozornosti, jak jsi říkala na začátku, víš, že dělat takovou všichni zizumě. Tak jsem byla taková SM, taková jako málo mluvná, že jsem moc nemluvila. Mm-hmm. A tak když nemluvím, tak jak upoutám pozornost, jo? Vlasama, oblečením, zase jinak. Hele, my si najdeme ty cesty, my jsme holky šikovní, jo. Ale teď jsem si ještě vzpomněla, Peťo, ty jsi se začala tak srdečně smát, když jsi viděla ten květák na hlavě Karly. Byla k tomu nějaká vzpomínka? Byla, že se mi to záviděla. Že má tak krásný vlasy a já jsem měla tu trvalou, asi zřejmě tu čerstvější, tak jsem měla takovýho berana u té hlavy. A vždycky jsem koukala na tu Káju, jak to má krásně udělaný. No to je hezký. Tak si taky chtěla, jo? To je pěkný. No hele, a tady už to vypadá tak jako jemněji, tak jako na první pohled by se dalo říct jako uklidněněji, ale může to být zdání klamající, jo? Tak jaký to bylo tady? No, to bylo ve 30, nebo 31, 30, jsem čekala Teresku. A já jsem sem dala tohle schůdku schválně, protože tam vidím jako takovou vnitřní naštvanost. Super. A bylo to pro mě také takový náročnější období v tom, že jsem vlastně otěhotněla a partner nejdřív nechtěl o tom slyšet. Takže tam jsem se prožila takový silný odmítnutí. A do toho se ještě přidalo to, že jsem měla cystu. A v jedné nemocnici mě vlastně řekli, že jako potrat a že jako... No, nechtěli to nějak řešit. A pak jsem se dostala do sanusu a byla jsem na operaci a všechno dopadlo dobře ve výsledku. Takže tam jako v sobě i tady na té fotce jsem fakt jako, jak jsem si ty fotky probírala, tak u mě se fakt spustilo spoustu procesů. Jako docela předtím, než jsme se sešli, tak jsem měla docela náročné období. Protože jsem tam všechno najednou uviděla. A tady jako bylo velký vlastně zranění, když ve výsledku to dopadlo dobře, jako vždycky. Tak s partnerem jsme nakonec spolu byli, Tereska se narodila úplně v pořádku, ale bylo to jako období, který byl pro mě takový taky náročnější. Ale už v těch 30 už jsem se víc nějakým způsobem klidnila s těma vlasama. No už to tak jako působí, jako si tak jako dosedáme do něčeho, do nějaký tý situace. Ale v těch očích to tam je, no, přesně to, co jsi popisovala. Hele, mně se to moc líbí tady. Já jednak ty rozhovory natáčím tak spontánně, to nebyl žádný plán. To prostě bylo z minuty na minutu nápad. A když mi první žena řekla, že do toho jde, no, tak už se to začalo nabalovat jak sněhová koule. A pak právě, když jsem se konečně naučila dávat tam ty fotky, no tak z toho vznikl ještě ten terapeutický proces, jo. To, jak začnete hledat ty fotky a začnete to prožívat. Teď včera mi pinkala jedna fotka za druhou, asi možná 50 fotek, jo. A paní, se kterou to plánuju, mi říkala, dejte to tam všechno. Já vám všechno řeknu. Celý příběh. Kam, no tak to bude aspoň na 3 hodiny. Ale jako vydatný, jo. Fakt vydatný. A právě mi sdělovala, co všechno prožívala u toho hledání těch fotek. Takže dobrá terapka, co holky? Ano, pro mě velmi, velmi silná. Naštěstí včera jsem mám takového kamaráda, tak jako taková zpřízněná duše, tak jsem s ním mohla všechno probrat a tak mě jako pomohlo se poskládat dohromady, protože jsem byla totálně rozbitá. Až tak, jo? Ještě, já měla výčky svědomíka, jo? To jako patří. Jo. Patří to k tomu, no to je hustý.
No a tady máme další postupovou fázi, kde jsou tmavší už ty vlasy, delší. A tady už to teda předpokládám, byly ty šediny, že už tam byly vidět. Tam už jsem skrývala šediny. A to je z Benátek. No. Mm-hmm. Mám ráda tuhle fotku moc. No. Protože mám ráda jako Itálii. Peťa taky, že jo. Se cítím dobře. Mm. Já jsem v Itálii byla jednou jedinkrát, děvčata. A to je opravdu země, na kterou já myslím celý život. Ale myslím na ní ve smyslu jako vzít auto a projet jí od zhora dalu komplet. Byl tam třeba 2 měsíce. To je fuk, jo. Ale prošmejdit to. Když tak teď úplně vidím, to mě úplně mrazí. Však jedeš cik-cak takhle, z jednoho kraje na druhý až dolů prostě do té botičky. Já jsem jednou četla v zimě, že tam dozrávají dole pomeranče a to mě teda dostalo. Já jsem říkala, tam já chci být. To si nevím, no, že máte rádi Itálii, děvčata. Hned bych vyrazila na výlet. Tak a jdeme dál. Hele, kolik ti bylo teda, když jsi byla u mě, teda když jsme se potkali poprvé, když jsi tam byla s Peťou na tom prvním sezení? To máme toto? No, kolik mi bylo? Tady v roce tam byla. Já už si to taky nepamatuju, víš, jak je to dlouho. Kolik ti? Hele, počkej, 2016. Mám to tady vzorně napsaný. Na tý fotce. No, tak to mě bylo 40 a kolik. Ale je, že na věku nezáleží prostě. Že to je fakt jenom vymyšlené číslo. No, to bylo taky zajímavý období. To bylo vlastně období, kdy já jsem se rozváděla. No. Takže bylo jasné, že potřeba ustřihnout minulost i z vlasů. Tady to jako nevypadá jako žádná velká změna, že jo? Tady se s těma vlasama jenom pracovalo velmi jemně, že se stahovala, myslím, že jsme tam stahovali ten tón červený, nebo se tam dával nějaký přeliv. Mm-hmm. Dával se tam přeliv, a jako, aby to bylo studenější. A zastřihávalo se. No, a vlíčení teda se doplňovalo obočko, to budeme probírat, už mě napadlo zase další, jakože postupový videa, že můžeme udělat o symbolice v obličeje, tak jenom tak lehce. Jednak obočí velmi často koresponduje s barvou vlasů, že to z 99% bývá úplně jako přesně, jo, že to je barva vlasů. Takže tam je jako nejjednodušší, když se mě ženy ptají, kterou barvu mají zvolit, tak se podívat na obočí. Tak já jim pořád říkám, že nejlepší je ta vlastní, že já jsem s tím nudná, jako, že nic jiného ode mě neuslyší. A zajímavý tady u tebe bylo to, že když se doplní ta energie, tak jak hned úplně jinak vyzařuje v obličej. No? Že obočí je v podstatě energetická linie života. 2/3 jdou nahoru přirozeně a 1/3 života malinko, jako kdyby klesá. No? A tady je ten vrchol. A tady před tím vrcholem je nějaký zásek, anebo jsi to tam vytrhala, a už to nedorostlo. Jak to bylo tadyhle? No, to je takový zvláštní, že tam bylo období, kdy mě tam to obočí rostlo a bylo to období, kdy tam nebylo. Mm-hmm. No. A to je právě dobrý se na to podívat, jak to souviselo s tím životem, víš, co se tam jako kde prožívalo, protože oni říkají orientáci, myslím, že to bylo orientální diagnostice, že odpovídá obočí čáře života. Na ruce. Když se podíváš na čáru života, je tam přerušení a najdeš si ho i v obočí, takže to s tím má souvislost, jo? Že tam se něco jako významného děje, jako kdyby nějaké přerušení toho toku té životní energie. No měla jsem tam náročnější období. No, v té době. Měla jsem toho spoustu. Ale to tělo je dokonalý, víte, jak čítanka normálně. Krásný. No a pak my jsme se dlouhou dobu neviděli, nepotkali. No a pak mi přišla do zprávy tahle fotka. A ta mě teda dostala. No. To jsem na to zírala s otevřenou papulou a říkala jsem si, no, tak to je hustý. Protože já jsem tě naposledy viděla na té úpravě, že co jsi byla u nás s těma tmavšíma vlasama.
A tak tady bych od tebe sebe chtěla teda vymámit ten příběh, jak jsi se dostala k těm šedinám. Že ty jsi šla úplně jinou cestou než Petě. Já jsem šla jinou cestou. Já nejsem zastáncem radantní řešení. Ty jako pozvolna, pomaličku. Ano, pozvolna jsem to nechala odrůstat. A pak, když to bylo v nějaké dílce, ne úplně nakrátko, ne úplně na ježka, tak jsem to nechala ostříhat. No, že jsem opravdu nosila culíka, byla jsem trpělivá. A vzala jsem to jinou cestou, vzala jsem to tou pomalou cestou. Necítila jsem to, že bych chtěla udělat takovýhle jako ráznej krok. Ono to má totiž něco do sebe. Jo? Já myslím, že vy to máte postavený odlišně, že Petě jako byla vnitřně rozhodnutá, už někdy si říkala o té 40, že už bys to jako nechtěla na té hlavě, tak ono jak to dlouho zrálo, tak pak to rozhodnutí může být opravdu rychlý, ale u tebe to tam jako nebylo až takhle, že jo? Že to jsi jako popisovala. A hlavně mně právě přijde, že že jste vlastně tu cestu měli obě dvě stejně dlouhou v tom uvědomění si, že chci ty šediny, ale jenom u Péti to bylo jako rychlej zásah, jako rychlej skok do těch šedin, ale stejně dlouhá cesta, že jo, od 40, jako když dlouho jako nad tím přemýšlíš, tak je to taky ta cesta, že jo, ta příprava. Ale to odrůstání, to mi přijde jako hodně odvážný krok, protože jak se tam tvoří, jo, ty dvě linie vlasů. Teď zrovna ještě dneska budu točit taky s jednou takovouhle dámou, která se nechá takhle odrůstat vlasy. A to vnímám jako hodně silnou terapii teda, jo, že to máš, jako kdybys měla pořád vidět ty dva životy. Víš, ten původní, ten stůl, s tou barvou a s tím všechno, co nesl, a teď se ti tam začne rýsovat ten nový, ta nová skutečnost. A to musí být jako hodně silný prožitek. Ještě jak to dlouho trvá, že jo, když se na to musíš takhle dlouho dělat. No, určitě no. I jsem, to mám takovou zajímavou vtipnou příhodu, že jsem vlastně, když mě to odrůstalo, tak jsem je potkala právě tu kamarádku kadeřnici, tak mě říkala, jestli jako míním strašit lidi, jestli je míním jako odpuzovat. Já jsem viděla, za čím jdu. Já jsem viděla nějakým způsobem, že ty svoje vlasy chce, že to opravdu chce i vyzkoušet. Mm-hmm. A prostě to bylo součástí toho procesu, že jo? Pokud jsem nechtěla být na ježka. A to jsem nechtěla v tu chvíli. No, fakt je to velký, velký jako terapeutický zásah, jo? Že můžeš jako pomaličku zvolna sledovat, jak se ti ten život mění, jo? s tím vlasem. To je fakt dobrý. Ale tohle to jsou kadeřnící, to jsou takový klasický hlášky. Ty bys potřebovala v té chvíli podporu, že jo? A místo toho dostaneš jako políček. Protože těch dogmat o těch šedinách je tolik totiž mezi lidma, že se to velmi těžce přijímá. Jo? Je to nejsilnější téma. Vždycky, když to promítám na semináři, tak tam je právě tato hláška, jo? Že to je nejintimnější a nejsilnější téma jsou vždycky vlasy. A z těch, co se týče vlasů, tak nejintimnější a nejsilnější téma jsou šediny. Že tam se dějou obrovské věci. Víš, tam vždycky mám pocit, že to zasahuje jako každou buňku těla. Ne? A celý okolí samozřejmě. A tak on to je hlavně i hodně silný vzorec, že jo, že já bych řekla, že za komunistů bylo jako spousta žen, který měly svoje vlasy, což třeba naše mamka měla přirozeně svoje vlasy, ale pak přišla ta éra, zase jako, že je v pořádku dělat ze sebe někoho jako mladšího, aby byla reprezentativní, jo? Že daleko vylezl takový ten způsob, aby jsme byli vidět zvenku hodně. A byl na to kladený i důraz, postupně bych řekla, že tohle to tady víc rostlo. A obzvlášť, že jako se šedinama nemůžeš vypadat mladě, že se šedinama jsi stará bába.
Takže tady bych řekla, že hodně i je tenhle ten tlak jako obecně na ženy. A je to nějaký vzorec, který jsme svým způsobem asi převzali, jo? Protože já jsem, kdybych se to nedozvěděla, tak taky jedu jako pořád v té barvě. Jo? Mě to ani nějakým způsobem nenapadne. A to je právě na tom krásný, když se můžeme inspirovat takhle. A že každá řekne svůj střípek a ono z toho prostě potom vypadne ten celý obraz. Jo? Že by to třeba mohlo být jinak. Jo? Je krásný se umět zamyslet, když jsem o něčem přesvědčená, že takhle to má být, tak se podívat na to, jestli by to nemohlo být úplně opačně. No. A nechat si to projít tím tělem a to jsou potom jako zajímavý zvraty, když si to opravdu nechám projít tělem. Jo? A najednou máš ten aha moment, říkáš si, tyjo, to by mohlo být zajímavý. To bylo úplně opačně. Jo, krásný, děvčata. A ještě tady mám od tebe jednu civilní, kde teda fakt jako mám pocit, že záříš jako sluníčko, že tam je ta spokojenost v tom vidět, i když to není nějaká ultra kvalitní fotka, ale je úplně jasně vidět, jak seš doma. Víš, jak seš jako u sebe. To je to moc. Jo, no, mě to dalo i ta změna takovou určitou dospělost v některých věcech, takový větší usazení se sama v sobě, to, že mě to takhle vyhovuje a jsem s tím takhle spokojená a tolik neřešit to okolí. Jo. Jo, co mě ty druzí říkají, ale když já vnímám, že v tomhle mě je dobře, tak v tom budu. Tak nějak to vnímám hodně. No, většinou okolí, buď nám jsou zase dvě roviny, jo? Buď s tím nejsme srovnaní, takže potkáváme ty lidi, kteří nám to potvrdí, že to není v pořádku, jo? Že jsme jak starý báby a neupravený, já nevím jaký, to je jedna varianta. A druhá je ta, že jsme s tím tak srovnaní, že je prostě vytáčíme, víš? A že jim boříme ty jejich představy, jo? O tom, jak to má vypadat. Jo? A teď se bortí ten systém. Hezky to vysvětlovala Hanka Monám, kadeřnice, v tom rozhovoru, že v podstatě oni mají strach, jakože přicházejí o nějakou svou jednotu, to, nebo jistotu, víš, to naše okolí. Takže tam je s tím jako velký problém. A když potkáme hold někoho, kdo má opravdu panický strach ze stárnutí, no tak to dostane ťavku, že? Když nás uvidí s těma šedinkama. To je pro ně jako velká výzva. Tak to byste ještě, děvčata, ale mohli jako v závěru popovídat, jak to vnímá okolí. Pojď, Peťo, do toho. Co tvoje okolí? Moje okolí si tak jako zvyklo a teď mě má jako poznávací už znamení, jo, že vlastně i když nejsem vidět, jdu za plotem nějakým živým a vidějí tady ten vršek, tak vědí, že jsem to já. Tak to je dobrý. Myslím si, že ani s tím ješkem neměli problém, jenom mě nepoznávali, že jo. A vlastně tím, jak je to už dlouho, tak už si prostě na to zvykli a myslím si, že dobrý. Protože jako já jsem spokojená, že jo. Jo. Takže já nejsem naštvaná. Já se můžu smát a dělat si blbiny a mě to taky takhle vyhovuje. To je krásné. No ale ty opravdu jako záříš, to si úplně živě si to vidím, tu scénu, jak jdeš za tím živým plotem a svítí ta hlavička. A tak ty zase tím potvrzuješ, že když to máš v sobě srovnaný a jsi s tím spokojená, tak to okolí ti taky odráží tu realitu tvojí, že jsi s tím prostě v pohodě. A Kájo, ty, když jsi teda do vodu vstala, tak ty si říká s tou kadeřnicí a co nejbližší okolí. No to bylo v té době toho odrůstání, ale potom, když jsem se nechala ostříhat, když už jsem měla vlastně jenom svoje vlastní, tak naopak jsem měla velmi pozitivní reakce. V tom, že se mě ptali, že vy máte jinou barvu a to je hezký, to je zajímavý. Říkám, ne, to jsou moje vlastní. Že jsem většinou měla tyhle reakce a takový ty známý, který třeba jsem neznám a nepotkávám tak často, tak mě nepoznávali. Ale většinou jsem měla reakci, že mi to sluší a naopak u žen, že mám fakt jako pěknou barvu, co to je?
No, vy jste se ještě trefili do toho skvělého období, že, kdy to byla děsná jako móda, že teď nosí ty stříbrný vlasy, že i mladí holky se přifarbovaly na stříbro. Takže to mohlo vypadat, jako že máte dobře udělanou barvu. Ale tohle vyrobit, to by řekla každá kadeřnice, že vyrobit takovýhle odstín, jako není technicky možný. Ani jeden, ani třetí, ani tvůj, jako že to se vyrábí velmi těžko. Příroda to umí opravdu nejlíp. No a Karlo, ještě ty teda nám řekni, jak to máš s vodopádem a nebo s předklonem a s přípravkama na mytí vlasů, jestli co používáš? No tak já mám doma tu vanu, takže já se nejradši nožím. Nejradši nožím a pak, že jo, jeho sprchuju, nebo se ho sprchuju. A jako v tom mytí, v tom předklonu to beru jako takovou nejrychlejší nutnost, ale nedělám to ráda, jo? Že když nemám prostor a potřebuju fakt už ty vlasy umýt, tak si je tak umeju, ale nedělám to ráda, není to něco, co bych dělala běžně. Radši se zanořím do té vany a udělám si tam tu pohodu a klid. Než takhle hlavou dolů. Je mi to takový, jde mi to nějak proti srsti, no. Ale ještě navrdíš, Peťu, že se ještě přebourá koupelnu a udělá si vanu. A to možná dojde. Jo, jsi taková tvořitelka, viď? To by jsme se ničeho nedivili, kdyby ses do toho vrhla. Tak děvčata, máte ještě na závěr něco, co byste chtěli pozdílet? Jo, víte, na co já jsem si vzpomněla? Jak si Peťa vyprávěla, když si měla toho Ježka, že jste šli rovnou nakupovat a že si měla pocit, že si potkávala, že furt za tebou chodí nějaká cizí ženská. To by si ještě mohla pozdílet. Pamatuješ? Kária to měla takhle se mnou. Jo, s tebou, jo. Já jsem měla pocit, že ty jsi jako se viděla jako cizí. Tak Kája. To bylo, jo, Kája se mě lekla. Někde v krámě přece a já jsem se lekla sama sebe, protože jsem došla k zrcadlu. Měla jsem, víš, nějaký velký zrcadlo tam bylo a jsem říkala, ta ženská furt, co sem leze, jako no. A ono jsem to byla já. To jsou krásný momenty, jako to se člověk posměje, když si na to vzpomene. To je paráda. To je dobrý, jako potkat se sama se sebou, že? Se svým novým já, že to může být někdy šokující. No, to trvá strašně dlouho, než si na to člověk vykne. Na ten obraz, že jo. Že, tak já doma mám jedno zrcadlo v koupelně, to moc nevyužívám, a takže to je takový dlouhodobý. Ten zvyk, než si prostě zvykne ten člověk, že to je ono. Ale je to srandovní taky, že jo. Ale nebylo to bolestivý, to je důležitý, že někdo to prožívá. Ne. Ale ty jsi to měla spíš v legraci. Tak ty, Kájo, taky tak, jo? No, já jak jsem to měla postupný, ten odrůst, tak jsem se tak nějak asi, jak jsem tam neměla ten ráznej říz, ten ráznej krok, tak jsem tohle neměla, že bych se jako lekala zrcadla, nebo si říkala, jako kdo to tam je, tak to jsem takhle neprožívala, ale je pravda, že jsme asi teď byli v nějakém obchodě a on byl jakoby opticky prodloužen tím, že tam byly zrcadla, to bylo fakt matku, že to tam je, jo, že tam jsme se jako asi navzájem, tam se asi lekala jako každý sám sebou, bych řekla. Nejenom po radikálním ostříhání. Tak děvčata, já vám moc krát děkuju za vyprávění. Pokud teda nemáte ještě něco, co byste chtěli pozdílet a namotivovat ženy, jestli jsme řekli všechno, co mělo být řečeno. Já si myslím, že každý asi má svou cestu a svůj způsob, a že to je o tom, jako si držet tu svoji jedinečnost. Držet se, jít si tou svojí cestou a dělat to podle sebe. To si myslím, že je hodně s touhle dobou tak nějak zpětý. Mě tam k tomu právě napadlo, že je zajímavý, jak to šlo v těch sinusoidách, víš, když jste se probírali těma fotkama, jak nejdřív jsme přirození,
pak na nás ta společnost začne vyvíjet ten tlak, že nesmíme stárnout, že jo, tak děláme ty harakiry s těma barvama a vším možným. A pak najednou se probereme a řekneme si, ty, co já to dělám. A jdeme zase zpátky úplně k té naprosté přirozenosti a u vás je to teda fakt stopro, jo? Že když už je to i s těma šedinama. To mě přišlo pěkný, no? To vlnění toho života, jak se to tam hezky jako mění nahoru dolů, nahoru dolů. Ale zase zároveň bychom se k těm zkušenostem a skrze to vlnění nedošli. Skrze ty všechny kotrmelce a kopance, tak by jsme asi nedošli k tomu, k čemu jsme došli. Ale já jsem ještě zapomněla říct, že ty se zabýváš taky zajímavou technikou hledání osobnosti. Jakže se to jmenuje? Je to human design. Děláš to pořád? Dělám to pořád. A je to vlastně systém, který svým způsobem popisuje to naše jako vnitřní nastavení, to, jak tady fungujeme, popisuje ty naše dary a talenty, jaký tady máme. A takový ten nejdůležitější bonus mně přijde v tom, že on nás dokáže navíc v tom, jak se tady přirozeně pohybovat. Jo? Najít ten vnitřní hlas, ten vnitřní kompas v tom našem těle, v tom našem nastavení, a jak žít jako přirozeně v souladu sám se sebou. Je to takový jako uvnitřnění se, i když to my jako svým způsobem bych řekla, že víme, ale dovolit se to, jo. Se tím skutečně řídit. To je hezký systém. A můžeš si to udělat i sama pro sebe? No to dělám hlavně, jako myslíš, jak to myslíš sama pro sebe? Jako tenhle ten proces té terapie v podstatě, jestli jsi dělala jako sama pro sebe, nebo musíš mít někoho, kdo to dělá, že myslíš, že by ti to jako tebe nahlídl? No, je to o tom spíš si to jako nechat vyložit, jo? Že ono můžeš si najít jako různé informace o tom, pracovat s tím samou, protože těch informací je na webu spoustu. A nebo si nechat udělat vyloženě výklad. Že? Jako se dělají astrologický výklady, tak se vydělají výklady human designu. No, to je stejný. No, ono se to odvíjí vlastně z datumu hodiny a místa narození, kdy ti vyjede nějaká mapa. A vlastně ten, kdo jako to umí vykládat, tak tě dokáže jako dobře navíst do toho tvýho středu, do toho domu. Jo, a odkud vycházet, tak kam jde. Vím, že tyhle ty techniky jsou výborné na to, když právě hledáme sami sebe a začínáme tou astrologií, že, jaký jsme to znamení a čínský znamení a karty a všechny tyhle ty věci. Takže i tohle to hledání je fajn, jako když najdeme nějaké svoje uvnitřnění. Jo, že, a ještě, jak jsi řekla tu mapu, tak se mi úplně vybavilo, jako když máš člověče nezlobce, víš, ty chlívečky, a teď jsem viděla tu mapu a jak tam jako ten panáček, víš, takhle jdu po těch cestičkách, víš, do toho středu. To je taková hezká vize. Ono to tak je, že máme nějakou mapu a nějaký vnitřní kompas, kterým bychom se měli řídit. A Petra jsi prošla u tebe? Prosím? Petra, jestli jsi prošla u tebe tímhle procesem? Je to úžasný, protože vlastně ta mapa od Káji, co mi dělala, tak vlastně v zásadě je stejná jako můj život, což je docela dobrý. Že tam samozřejmě ty kotrmelce tam jsou nějaký, ale takový to důležitý, proč ten člověk jakoby tady je, tak je to stejný v té mapě. I odraz mýho chování vůbec jakoby od dětství, že jo? Protože já jsem třeba v dětství nerozuměla tomu, proč mi nikdo nerozumí. Že? Tak teď už to vím, no. Prostě tak je. A souvisí to i s tím, s povahou třeba z horoskopu, tak ono se to jakoby všechno, numerologie, všechno se takhle propojí v tu jednu kouli. A to je ten člověk, jako ta každá osobnost. Je to zajímavé.
Krásně. Asi se budu muset objednat. Ráda. Když jako až mi dovolí pracovat, tak se zase přestěhuju zpátky do Pardubic. Teda přestěhuju. Já tam jako hnízdím, jo, ale jenom pracovně. Tak vždycky, když je práce. Můžeme i online, to není. Jo, no, jasně. Online, no ty. Já dělám jenom online. No, vidíš to, a já se to tady učím, že jo, na zralý kolena se učím online. A musím teda říct, že mě to fakt hodně baví. A při představě, jako, že budu pracovat jinou technikou, už se mi to tak jako zase úplně nelíbí. Jo. Tak jako vidíme, co z toho vypadne. Tak děvčata. Ne, jenom jsem chtěla dodat, že ten osobní kontakt přece jenom je osobní kontakt. To se vůbec nepopírám, ale vy jste trošku načichli, že jo, tím, co já dělám. A ono těch osobních kontaktů, když je pak jako hodně, jo, a seš od rána do večera v podstatě v tom kontaktu, tak už taky to chce trošku polavit. A taky furt si pracuji, že už je sakra 60 let, už jsem upracovaná, už potřebuju trošku zvolnit. Takže mě se tahle doba hodně hodila. Jo, na to. A online je teda paráda. Jako musím teda říct, že chvála technice, že můžeme i takhle pracovat. Já to teda nemám jako práci, já to mám teď jako zábavu, ale je fajn, tak, když se spousta věcí dá dělat s touhle technikou. To je parádní. Jo, to je. Tak ahoj. Ahoj. Zazdělení. Pošlu vám, abyste se na sebe mohli podívat, jo? Případně si to někam jako uložit. A bude to krásnou, ale celoživotní. Předpokládám, že nás nesmáznou. Tak mějte krásně a stříbru zdar. Stříbru zdar, tak. Díky.